Pokud celé lidstvo vzešlo z Adama a Evy, jak učí Bible, jak je možné, že lidé mají dnes různé krevní skupiny? Odpověď nalezáme v základech genetiky. Na rozdíl od jiných vlastností, které jsou řízeny více geny, jsou krevní skupiny AB a 0 řízeny jediným genem. Tento gen se však vyskytuje ve třech mírně odlišných verzích, známých jako alely, a proto máme tyto tři možné hlavní typy krve. Když Bůh stvořil Adama a Evu, mohl je stvořit s velkou genetickou rozmanitostí. To znamená, že Adam a Eva mohli mít všechny tři alely. Nicméně to vypadá, že krevní skupina 0 byla způsobena mutací nebo poškozením verze alely krevní skupiny A a všeobecně se má za to, že vznikla až později v lidské historii. To znamená, že Adam a Eva potřebovali jen alely typu A a B. Původ krevní skupiny je tedy v souladu s biblickou historií. To find out more from Creation Ministries International, visit our website creation.com.